Ahoj miláčku, tak zase natáčím, já vím, tak ne asi, ne, hele, vidím to tak, že bych natáčel každý den, teda jestli chceš, jo, jako já to myslím vážně, ale jestli chceš ty, bych vždycky něco vymyslel jako kravinu a mluvil bych o tom, víš co, třeba třeba zítra bych mluvil o Adam a Eva. Jo, třeba jako kravinu, víš co. Jo, hele, Domčo, chci si ti strašně moc umluvit za to, že jsem ti nepsal, ale fakt, Domčo, může to ten skurvený mobil, jo. Skurvený mobil. Tenhle, jo, tady ten mobil skurvený. Fakt je to hrozně na piču mobil, tyjo. Vypadá ta Wi-Fi, teďka, tyjo. No, prostě je to na hovno, tyjo. Ach jo, nemůžu, hele. Chci ti říct, že máš moc krásný fotky, jak jsi mi poslat, bylo úžasný, víc. Pro mě a pro někoho. Ještě pro tamto dole, pro Adama. Bylo úplně úžasný, víc. Jo, ten byl radostí bez. Ale vypadám debil zase. Ne. Co, fakt musím si to vypadám úplně magu. Ne, Domčo, ale hrozně se mi stýská, ale hrozně moc, to je fakt hrozný. Ale nevím, co mám dělat, tyjo, bez tebe. Doufám, že se teďka co nejdřív uvidíme, protože to je fakt hrozný bez tebe, ale nevím, co mám dělat, nic. Je mi hrozně smutno. Mám čurák, ty. No, je to vážně děsný bez tebe. Snad se uvidíme co nejdřív. Jo. Tak jo, Domče, tak se hezky vyspí. Krásný sny, miluju tě moc miluju. A teďka půjdu na tu košili a překvápko, jo? Ahoj, miluju tě moc.